Dneský den všem, kteří se rozhodli strávit nějaký čas u podcastu Forum bez frází. Dnes se budeme bavit se dvěma vynikajícími sportovkyněmi o tom, jaká je role žen a jejich postavení ve vrcholovém sportu. Máme tu pro tuto, pro tuto zvláštní situaci ženy, které jsou z různých odvětví sportu. Jedno je takovou tradiční doménou mužů a druhé odvětví je naopak takové tradiční ženské. O no, muže tam upřímně moc nezavadíte. Já bych tu chtěla proto dneska přivítat Olgu Roučkovou, závodnici a první Češku, která dokončila Dakar a dokonce i dvakrát. Ahoj Olgo. <laughs> Ahoj, zdravím všechny. A z toho druhého pólu, z toho ženského světa, je tu bývalá moderní gymnastka Kristýna Janečková, která působí na naší partnerské univerzitě Palackého v Olomouci, kde se mimo jiné věnuje smyslu života vrcholových sportovců. Ahoj Kristýno, vítám i tebe. Hezký den všem přeji a moc děkuji za pozvání. Já děkuji, že jste přijeli naše pozvání. Dámy, když už jsme to načeli, muži, ženy, ženský svět, mužský svět, Olgo, ty jsi prostě sportovkyně, která se věnuje závodění na Dakaru na rally a jezdíš na čtyřkolce. Říká se o tobě, když, někoho, když se představíš první lidem, myslí se o tobě, že jsi ženská chlap? Uh, doufám, že ne, <laughs> ale ono je to takový jako dvousečný, protože já, když řeknu, že jsem realý závodník, uh -huh. tak se na mě kouknou a teď konci říkají cože to děláte? Vy neběháte jako závodně, vy jako jezdíte a na čem? Takže tam je to jako já jim to musím vysvětlit, co to je, ale neříkaj si to. Neříkaj si Doufám to. teda. A setkala se se někdy s takovým názorem, že ty uh, ženský v tomhle tom sportu jsou právě takový, že mají hodně těch mužských vlastností, že jsou prostě takový, takový jako chlapny. Hele, <laughs> a kolikrát to je normální, <laughs> je to takový přežitek a kor v Čechách, teda tady to jede ve velkým, no. Mm, tak v Čechách jsi vlastně jedna z těch nejznámějších závodnic vůbec žen úplně, asi to tady ještě tak populární není mezi dneskýma. Co z těch sportů dělá to, proč přitahují uh, primárně jedno odvětví? Můžeš to uh, říct třeba, ty se věnuješ psychologii sportu a filozofii. Proč, proč to tak je? Proč některé sporty jsou více přitažlivé pro jedno pohlaví? No, uh, já myslím, že ten nejhlavnější faktor, který to za, za, zapříčňuje je vlastně to prostředí, ve kterém my žijeme. A že vlastně ty, ty sociokulturní podmínky uh, vytváří právě ty stereotypy, jako my jako lidé uh, vytváříme ty stereotypy a pro, proto ty děti potom automaticky tíhnou k tomu, co vidí jako v té společnosti a, a ve světě. Takže by se dalo říct, že uh, i to, co vidíme v rodině, jak třeba vstupuje mm -hmm. naše rodina nás formuje k tomu, jaký si vybereme sport. Je to tak. Mm -hmm. tak takže, uh, Olgo, třeba ty, když jsi se vybrala uh, svůj sport, uh, kdy to bylo jak jsi se k tomu dostala? Já nad tím přemýšlím teď, co jste teď říkali, protože u nás doma nikdo rally nejezdil. <laughs> My jsme neměli ani auto. Co je zvláštní? Já jsem dělala atletiku jako malá, jo? takže já jsem se to vybrala úplně mimo mimo rodiče právě. Mm -hmm. Takže ty jsi se k tomu dopracovala uh, zhruba kdy? Kolik tě tak bylo, kdy jsi se k tomu dostala? No hele, tak mě bylo takových 15-16 let. No, a zamilovala jsem se strašně, a kvůli chlapovi no, jsem začala jezdit. Prostě z lásky. Mm -hmm. A k atletice tě rodiče aktivně aktivně vedli? Ano, u nás to bylo tak, že my jsme si jako děti, já mám šest sestříčku, Sengru, a takže my jsme si mohli vybírat jakýkoliv sport chceme. Jasně, jsme zkusili úplně všechno. Karate tam bylo a snad i šachy jsme hráli. A ta atletika mě prostě bavila strašně moc, mm -hmm. protože mi dávala takovou tu volnost a takovou tu, že jsem jako rostla, jako to dítě, že prostě jsem ty pokroky, které tam byly, tak byly úplně úžasný. Takže rodiče mě tady k tomu vedli. Takže měla jsi možná výhodu, že jsi byla očištěna od něčeho takového, jakože že ti rodiče třeba hned ne neříkali, to není pro holku vhodný tohle, to je dění, takže možná. Ne, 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 tak já jsem měla výhodu toho, že tatínek mě podpořil úplně ve všem. Já jsem byla jeho princezna vždycky, když jsem přišla jako to prase. <laughs> <laughs> jak, to, jak to je? Od bahna, protože já jsem milovala jezdit s kamarádama, já jsem měla kamarády kluky, že jo, samozřejmě, hodně a jim se jezdili na kolech. A to prostě nejde v té klučičí partě, aby ta holčička přišla čistá. Jo? Hmm. Takže jakoby rodiče si zvykli, že trošičku tíhnu víc těm klučičím sportům. Takže to nebylo pro ně žádný překvapení. Vůbec ne. No, takhle, když jsem, když jsem mamce řekla, hele, já budu zjít na čtyřkolce, tak nejdřív to byla otázka, co to je, kolik to má kol. A tohle dobrý, z toho se nepadá. Ale když jsem pak řekla, mami, pojedu Dakar, si neumíte představit. Když se podíváme na ženy v typickém mužském sportu, tak myslím si, že hodně lidí řekne, že to takový prostě cool, že ta holka je prostě hustá, že dokáže závodit s těma chlapama. Uh -huh. Na druhou stranu o mužích, kteří, kteří, závodí v takovém sportu, který třeba společnost považuje za trošku víc ženský, jdeme tomu krasobruslení, když je to třeba hodně jako tvrdý sport, tak myslím si, že dost často to, to, to píšou i třeba Tomáš Werner v tom příběhu svém u nás na Bezfrází, tam o tom psal, že dost často musel vysvětlovat, jestli je homosexuál, není homosexuál, že prostě furt to bylo strašně velký téma. Je u nás ve společnosti trošku třeba větší tlak na mužnost, která je taková pro ty chlapy skoro povinná? No, myslím si, že to je takový fenomen, který se objevuje, mhm. ale často potom, když už potom ten v muž v té své disciplíně dos, dosáhne nějakého úspěchu, tak pak naopak to je pro něho jako velká výhoda. Že si myslím, že. Jsou jako zbytečné tady ty jako nálepky. a V čem si myslíš, že to je ta výhoda? Že jako jo, jo, jim zavře pusu? Nebo, nebo že si to dokáže sám sobě? Mm, obojí. Ale taky to, že že dosáhl tak velkých úspěchů, tak už to má jako velkou hodnotu. Že? Mm -hmm. Potom v té společnosti já co, co vím třeba ze školy, ono dělat nějaký sport a dělat ho dobře jako je velké jako hodnotící kritérium, jako třeba mezi spolužáky. Takže pokud ten člověk je opravdu v něčem dobrý, tak si myslím, že mu je úplně jedno, jaká to je disciplína, prostě mu to přinese, přinese nějaký benefit. Takže i v tom, že i když ty děti umějí být třeba docela zlé, uh -huh. tak uh, to, že se v něčem dobrý, je pořád dost silný argument pro to, aby byl úspěšný i v tom kolektivu, dejme tomu. Myslím si, že uh -huh. to tak je. Olgo, pocitovala z toho, jako atletka? Měla se výhodu třeba ve škole, že ty sportovci vždycky byly takový oblíbený? Já jsem měla spíš výhodu v tom, že jsem nemusela chodit na ty povinné předměty, jo? Tak to mě na tom bavilo nejvíc, protože když jsem musela na matiku, na češtinu, že jo, jsem že ji nebudu potřebovat v životě. Takže tady v tom byla ta výhoda, ale zase já jsem nevyhledávala, abych byla oblíbená v, v tom kolektivu. Já jsem ani nechtěla. Já jsem takový solista trošku, proto jezdím relí, protože tam jsem sama, a takhle jsem se jako utvořila a vůbec jako jsem nehledala žádnou partu. Mm, ale možná třeba pro někoho takhle v dětství je to důležitý, zrovna jako nebýt úplně vyčleněný, tak to mě spíš zajímalo z tohohle hlediska. Přece jenom dostala ses k tomu teda přes chlapa, přes lásku, ale co tě u toho udrželo? No, taková ta cílevědomost, takový to hele, ono mi to nejde, proč mi to nejde? vymyslet, jak mi to půjde, abych se jako zlepšovala, takže tréninky a pořád jakoby jít do nových a nových inovací. A pak jsem to začala mít ráda, ve své podstatě jsem se i trošičku zamilovala do toho sportu. Dokážeš nějak ten zlom vycítit, kdy to třeba bylo? Hele, bylo to tak po třech letech, když hmm. už jsme začali jezdit expedice a já jsem byla v, v Rumunsku a byla jsem v, v Izraeli a v Řecku a všechno jsem projela na čtyřkolce v rámci legislativy. A říkala jsem si, hele, co teď? Tady to je hezký, ale já jsem závodňák. Já jsem od malinka prostě běhala závody a skákala jsem do vejšky. A tak jsme vymýšleli, co, co, dál. No a viděla jsem závody a pak jsem tomu propadla. Jako celkem zajímavá cesta, že až po třech letech jsi takový ten typ, který ho posílí právě to, když mu to nejde? Jo. A ještě, když někdo mi nevěří, tak já jsem taková jakoby zarputila, že se do toho zakousnu a jdu do toho. Setkáváš se s tím často, že ti jako ženě ve tvém sportu lidi nevěří? Pořád. <laughs> Pořád. Je to zajetý asi v těch lidech, asi ta mentalita, nevím, nemám tušení, ale je to furt. No. A je to zvláštní, že někdy to je i z okruhu přátel, o který byste to nečekali. To je ještě o to horší, ne? Mm, zamrzí to, no. Protřídila jsi takhle nějaký svůj okruh? Ale po prvním Dakaru jsem přišla o hodně známých, myslela jsem si, že to jsou přátelé, že to jsou kamarádky, kamarádi a opravdu mi jich zůstalo jak na, na jedné ruce, no Prostu jako opravdu málo těch přátel. Hmm, to naopak gymnastky, vy trénujete v týmu, jaký jsou vztahy třeba v týmu gymnastek? Máte tam přátelské prostředí nebo je to hodně konkurenční? No já jsem měla štěstí, že jsem zažila právě to přátelské prostředí. Vlastně spousta mých kamarádek je z toho, z toho dětství, mi přetrvalo až do dneška, takže vlastně za to jsem jako velmi ráda. Ale znám i jako oddíly, kdy, kde, kde právě jako ta harmonie úplně jako by neprobíhá a, a záleží asi i na tom trenerském jako přístupu, jakým způsobem ten tým vede. Byla jsi Olga ty někdy v takhle výhradně ženském kolektivu, ve kterém bys mu musela fungovat? No, ale to je otázka. Ani ve svým podstatě ne. Hmm. E, na té relí, když je tam, já nevím, dejme tomu 500 závodníků, tak je tam 15 žen na to, takže my se ani možná nepotkáme jenom během toho závodu, ale pak si každý jde do toho svého týmu. Ne, ne, neměla jsem tu možnost. Dovedeš si představit, že by si jezdila třeba v autě se ženou? Ne, já si to neumím představit. Ale představ si, že tam sedíš, já nevím, druhá blondýna, která neví, která je levá a pravá ruka, protože to já to nevím, prostě nevím, z dopletu. Já to já taky. A teď si vím, že musíš prostě třeba píchnet školo a musíš to sundat, nandat a ono to je opravdu těžký. má to 20 kilo, no já to prostě neuzvednu. Já jsem právě jako si představovala, že jako ty ženský na tom jako Dakaru, že to jsou to prostě fakt jako hustý, silný, jako ženský, prostě jako chlapáci a že to jako zvládnou si vyměnit sami. A tak ty jsi mě úplně jako vyvedla z celého omylu, že prostě jako je lepší teda mít tam s sebou toho chlapa. Když jedeš v autě, tak jo, já Aha. jsem jela na čtyřko, no. samozřejmě jsme nejlepší, že jo? to je jasný, <laughs> ale ne, to ne. A některým těm věcem, ať chci nebo ne, tak toho chlapa potřebuju, protože já mám nějaký fyzický fond, Jasně. Ta čtyřkolka moje váží přes 200 kg, když je natankovaná vším možným, co tam potřebuje, benzín, voda a takhle. A když spadnu a ležím pod tím, někdy to nejde, aby se to, abych to zvedla, že? Takže jako opravdu s pokorou musím říct, že ty chlapy tam jsou fajn. <laughs> co je pro tebe, jako pro ženu, právě v tom ježdění nejtěžší? Kromě teda toho vyměňování těch kol, jak jsem tam teď to hmm. tady os, jako osvětlila. Hele, asi ta hygiena, jo, když to řeknu takhle, tak uh, já, když nastupuji do etapy, tak uh, je to jedno, jestli mám kombinézu, nebo jestli mám motocrossové oblečení, pořád si musím vždycky sundat ty kalhoty a někam si jít sednout a čůrat, jo. A tam je problém v tom, že oni, ty organizátoři, asi moc nemyslejí na to, že tam jsou ženy, a že my opravdu čůrat nemůžeme všude. Jo? A je to takový jako jinatý. stávalo se mi to, že normálně na startu, tam je velký dakarský kamion, kamion nebo autobus a já říkám, ty jsou čůrat, ale tady se nedá kamít, tak normálně chlapi to tam byli, co taky čekali na start, tak obestoupili nás a udělali takovou zástěnu, aby my holky jsme se mohli vyčůrat, jo. Je to takový, jako tohle, to je strašně těžký, e, ještě k tomu prostě, když se nemůžeš vykoupat, tři dny se nekoupeš, nemáš si vlasy, to je to fakt jako nepříjemný, tak tady to na tu psychiku holčičí je strašně těžký. Hmm, Mysle je třeba výrobce toho vybavení na ty ženský, protože jako ženská se taky musí třeba ty gatě celý sundat, že jo? no, asi nemyslej někdy, ale je pravda, že ta doba strašně pokročila. Já nevím, jak je to u vás v gymnastice, jestli, jestli to pokročilo třeba ty věci, ty materiály. Jo, určitě. Protože u nás před deseti lety, já když jsem začínala jezdit, 10-15 let zpátky, tak, já jsem musela mít klučičí v oblečení. Holčičí nebylo. Takže já jsem byla mrňavá, takže všechno mi plandalo. Helmu, takže jsem hlavu nosila normálně na, na jednom rameni, protože to bylo tak těžký, ta helma, že prostě na to nemysleli, jo? že tady budou holky, anebo k nám do Čech se to nedostalo. Takže teďkon už na to myslej ty výrobci a já mám hrozně velký štěstí, že já spolupracu s českou firmou a opravdu se domlouváme a já jim i říkám ten holčičí pohled. Řeknu blbost, hele, my holky potřebujeme víc kapes v bundě. Jo, už je to jenom z toho důvodu, jak chci kapesníčky s sebou, jo, jelení lůj, narty, e, jsou to podstatné věci. Jo, chlap si řekne, hele, to není potřeba. Je to potřeba pro mě, jo. Takže opravdu to vyvíjíme a ta doba jde dopředu. Je prostě pravda, že asi třeba i některým nám to tlosty nepříjemnosti můžou být třeba překážka pro to, se to, třeba zamilovat. Ne, ne, nemyslím si úplně to zkusit třeba, já si nemyslím, to prostě tam je víc aspektů, jako ono je to hodně těžký, protože na tu fyzičku, na tu sílu a i na tu hlavu, no, takže když ten celek spojíš, tak prostě ne, každý na to má. A co nějaké psychické vlastnosti? Jsou nějaké psychické vlastnosti, které mají třeba ženy a pomáhají jim v tom sportu a muži je třeba nemají? No, o, já jsem se teďka dívala na jeden článek, který řešil mm, prožívání sportovců na úrovni stresu, na úrovni jako zvládání té zátěže a na úrovni efektivity používání těch jako strategií proti tomu stresu. A tam se právě našly jako rozdíly mezi ženami a muži, Například v tom, že pro, pro muže podle té studie je mnohem větší stresor to, že, že se bojí, že udělají nějakou chybu v tom výkonu. A nebo že se, že se bojí um, zranění. A naopak ženy, pro ženy je velký stresor, když, když třeba vázne nějakým způsobem komunikace v týmu, nebo když um, um, nebo celkově ty, ty, ty uh, člen, členové toho týmu, když jsou v nějaké nepohodě. A Olgo, jak, jak to řešíš? Teď co máš takový nejvíc nepříjemný, když pro tebe? Ale tak taky ty vztahy, protože mm. já se potřebuji komunikovat vždycky s tím svým hlavním mechanikem nebo s celým týmem a někdy je to teda hodně těžký udržet ty svoje, já nevím, nervy na, na úzdě, mm. protože e, ještě když se k tomu přimíchá jakoby holčičí dny, mm -hmm. tak to je prostě peklo a s tím mě to nedá nic dělat, že jo? Hele a řešíš to třeba nějak lékařsky, tak dá se to třeba oddálit, že jo, menstruace, nebo jako pomohlo by ti to? Hele, asi by mi to pomohlo, ale já takhle nejdu, prostě je to přirozený, má to tak být a snažím se s tím spíš pracovat, ale kluci už vědí, když jsem trošku nervózní, že mě nechají být. Pane, jo, tak to ale musí být jako z hlediska třeba té hygieny dost nepříjemný na tom, na, na tom Dakaru, dakaru Je, je to hodně nepříjemný. Jako má, máš nějaký třeba live hacky, jak se z toho naučila řešit? Hele, to se nenaučí řešit, jo, protože když jedu na té čtyřkolce, uh, zastavím si, že čůrat a takhle, tak u mě zastaví dalších 10 další závodníků a ptají se, jsi v pohodě? <laughs> jo, takže je to takový, jako to se nenaučí řešit, to mm. prostě jako se tak nějak jakoby splyneš s tím. Prostě se to tak jako zvykneš si. Tak nějak. Zajímá mě to, že ty, když seš na závodě Olgo a prostě tam máš fakt ty extra nepříjemné podmínky, tak to prostě hecneš, jo, tři dny se nemáš, seš jako <laughs> jak v pohodě. Jak jak zvládáš třeba nepohodlí a nepříjemnosti v takovém tom běžném soukromém životě? To neexistuje. To nemůže prostě. Všichni doma vědí, že když jdu spát, tak spinkám, nikdo mě nebudí, že jo. Mám takový ten svůj, svůj rituál, že potřebuji svačinky, v obídky večeře, jo, takže jakoby já jsem hrozně rozmazlena. Uh, <laughs> Vážně, ale... Copak u chlapa hledáš v osobním životě? když takhle závodíš, jsi jenom mezi chlapama, musíš se chovat jako chlapy, abys měla třeba úspěch, aby tě brali? Hele, v osobním životě, tak já toho chlapa už mám, no. ulovenýho svojeho už 19 let. dáme 19 let. A, takže to je ten můj nejúžasňák na světě. Tam prostě má všechny ty faktory a jinak to nikde nehledám v ničem jiném, jako v nikom jiném. Tak co, co on má, co čím tě jako uhranul, má, jako, jaký má jaký, má, jaký výrazný vlastnosti, je výrazně jako chlapský, nebo naopak ti třeba dokáže doplnit v něčem, co ty nemáš a... Hele, je to ten chlap, prostě řekne a je to tak, jak to, prostě, jak to chce on ve své podstatě a nikdy prostě, když řekne, tak jeho slovo platí. Jo, že to prostě opravdu nemění a stojí si za názorem a to je pro mě hrozně důležitý v této době, protože přetvářky a lži jsou všude a tak tady to je to hlavní, no. Kdo doma nosí kalhoty? No, chláp, to je jasný manžel. <laughs> to máte jasně rozdělený. Myslíš si, že vaše dělení rolí třeba v rodině, v, v páru, je tradiční nebo třeba modernější, jako když se, když se třeba řešíte ohledně financí anebo péče o domácnost? Tak já to mám, u nás doma to je tradiční. Já když chci na závody, tak musím uvařit, uklidit, připravit, na načančat a pak zmizím na závody a zase přijedu. E, doma opravdu nepředělávám poličky, neopravu auto, čtyřkolku taky ne a já to tak mám jako, já si práci domů netahám. Jak to máš, Kristýno, ty, co, co ty hledáš u mužů? Pro mě je hodně důležitý faktor humor, protože to si myslím um, potom v tom vývoji prostě měníme se, měníme určitým nějakým způsobem trošku svoji uh, sv, osobnost během toho vývoje a měníme jako svůj jako fyzický vzhled a myslím si, že ten humor zůstává stejný a právě očekávám, že že, můj, že se s partnerem prostě dokážeme spolu jako zasmat. A chtěla bys spíš uh, ten, to tradiční rozdělení rolí nebo něco modernějšího ve smyslu, dovedla bys si představit třeba, že vyděláváš a muž je třeba na materský? Jo, předsta představit si to dokážu. Um, nicméně mě, mě hodně jako baví ta představa, uh, že, že s jednou s partnerem budeme tvořit nějakou, jako, nějakou rovnost, víceméně. Mm -hmm. I když přirozeně uh, já ráda k partnerovi zhlížím a, a očekávám od něj taky stabilitu, protože v momentě, když žena se má jako opřít, tak je vlastně vyklidněná a pak vlastně neřeší uh, věci, které vůbec nejsou v životě jako pro život, tak, tak Významné. Olgo, ty i ve svém příběhu, ty máš nebuď ovečka příběh a taky říkáš, že o, ženy jsou vlastně hrozně nepříjemné soupeřky, že ty když něco potřebuješ, tak chlapy v sobě mají nějaký gentlemanství, jsou schopní ti pomoct, ale ženská tati nepůjčí ani šroubek. Ale tati nepočí ani šroubek a ještě prostě, když může, tak trošičku ti uškodí. A to je u nás normální. No. Já se teda setkám opravdu jenom v Čechách. Já hodně z roku žiju v zahraničí, tam je to v pohodě. Tam normálně mám kamarádky, závodíme a když mě předjede a je to čistý a je, tak je lepší. A já ji přeju, vždycky přijdu a řeknu, hele, to bylo super, jak to tam dala, jako fakt paráda. No, ale prostě v Čechách to tak nefrčí a nedej bože, když jsi lepší než nějaká jiná, která prostě se na to neumí pozníst a neumí říct, hele, prostě makala si víc, máš třeba lepší techniku nebo něco, tak je to hodně těžký, no. Co ty, půjčil bys šroubek? Já bych půjčila šroubek, jako já ho i dám, mě to vůbec nevadí, když ho budu mít, tak ho dám. A proč si myslíš, že jsou uh, ty ženy takhle nepřející? Nevím, uh, to se neumím vyslovit a nebo můžu se, můžu se domnívat, že to je třeba jenom závist. Nějaká žádlivost, že třeba uh, je to těžký pro ty ženský tam, tak uh, záviděj tý, který se to povedlo, který se daří víc? Ale nevím, já vůbec netuším, já, já, tady to nezažívám z mýho pohledu, protože já opravdu přeju tomu člověkovi a je mi to jedno, jestli to je ženská nebo chlap, jo? Jako já opravdu jsem ráda a já se ráda poměřu s těma nejlepšíma. Takže když mě předjede, tak já se od něj chci učit. A zajímá mě to jak, to, jak to udělala. Takže já vůbec nemám tušení, proč to tak je. Je to asi kus od kusu. To je, je, to takový zvláštní, je to asi docela nepříjemný. Je a bylo to hodně těžký, třeba na prvním Dakaru, takhle jsem se setkala v opravdu tváří tvář tady v to a vůbec jsem to nechápala, vůbec jsem nevěřila s vlastním očím, co to vidím, co to slyším, ale tak nějak jsem se s tím popasovala a ve své podstatě, když to, když to neřešíš, tak je to nejlepší. A můžeš říct konkrétně nějakou tu historku? Hele, konkrétně, no tak dejme tomu, že jsme jeli dvě češky na Dakaru a startovali jsme dvě češky a hrozně dlouho závodnice druhá začala říkat, já jsem jediná, a kdo jede a jiná není. A pro mě to bylo jako hrozně smutný, že říkám, ty brdio, jako co blázní. Ale, ale ona o to by věděla. Věděla, no, věděla to. A takže takhle to, jako to prezentovala, takže jako úplně jako vědomě lhala. Nevím, jestli vědomě lhala, já vůbec netuším, ale prostě dělala se takovýhle PR, to prostě tak je, no. Bylo pak zadosti učení, když to dokončila? Jo, <laughs> bylo, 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 ale ne, tak já jsem já jsem tohle nereflektovala potom. Mě to bylo líto, jo, protože já jsem taková prostě jakoby opravdu empatická, si se dá říct, a mě to bylo hrozně líto. A tady z toho důvodu prostě mi to furt nešlo do té hlavy, ale nějak to neřeším, tak prostě stalo se, no. Kristina zažila s nějaký takový ženský nepříjemnosti nebo jako nějakou zákeřnost během doby toho sportu aktivního? Mám jako jednu špatnou zkušenost té moderní gymnastiky, kdy um, pod... Kdy nás trénovala e, ruská trenérka, o, tak o, mám zážitek. O, že když jsme si třeba po závodě jako děcka hrávali jako v šatně, a tak jsme si hrávali třeba jako s, i s konkurentkama z jiného týmu, protože jsem byla sranda. Že? <laughs> a až za náma o, přišla tehda a říkala, že jako bychom se neměli bavit s někým z cizích jako oddílů, že, že to jsou soupeřky, a, a že teda máme jít k sobě do šatny a, a, být ticho. Máš někoho, s kým se takhle hecuješ, těch třeba zahraničních kamarádek? Ale mám. Mám, mám. mám a mám. jsou to motorkářky a vždycky mi ujedou. Teda. <laughs> Potvory strašný, ale mám je ráda za to, protože to je to, je to hezký. A vždycky si pak ze mě dělají srandu, že jsem tam trhala zelí někde nebo něco. Takže hezky vyjet v ztratě, když je pro nás mm. Jaký jsou třeba naopak výhody, které jako ženská na tom Dakaru máš? No tak výhody, no, tak když ty chlapi vidí, že to je holka, tak vám vždycky pomůžou, jo. Je to jedno, co se děje, nebo to, a ta galantnost těch chlapů opravdu tam je, a to je velikánská výhoda. Když to trošku umíš s nima. Ale to nemusíš umět, jako to, jako když tam stojí růžová kombinéza, jo, a bezradně kouká, tak k ní přiběhne každý, jo. Hmm. To prostě jako opravdu takhle funguje a to je to fajn. To jo, to, je, to, to jako máš na to určitě příjemné vzpomínky. Uh, když třeba mají větší týmy nějaký uh, svoje větší zázemí, asi než vy, třeba co to v menších, uh, jsou ochotní se třeba i podělit o něco, třeba o nějaký know-how, nebo nevím, můžeš si jim třeba, třeba říct o pomoc, já nevím, když potřebuješ nějakou, nějakou třeba fyzioterapeuta, ty asi nemáš u svého týmu. Nemám, no. Já bohužel e, ještě stále jako nepatřím k těm velkým týmům. Nebo velkým. I když teď vlastně momentálně jsem přešla do Ultimate Dakar Racing týmu a měla bych řídit auto, <laughs> takže tam už tam už to bude o něčem jiným, protože ta čtyřkolka a auto, to je obrovský skok. Ale když jsem jezdila ty dva Dakary, tak jsme opravdu fyzioterapii neměli. Prostě ne, na to už nebyly peníze. Uh, ono ve své podstatě, já jsem musela spát i ve stanu, protože jsem neměla ani Dakarovan. Jo, opravdu to tak je, ale nestižu si, jako mě to prostě, to k tomu Dakaru patří, to je to krásný. A já jsem využívala polských vlastně fyzioterapeutů a takhle, protože já jsem tam přišla, oni viděli, jak jsem utahaná, hmm. zničená, prostě jakoby troska ve podstatě. A přišla jsem tam a říkám, hele, chlapi, my prostě nemáme, pomůžete mi? Tak mi řekli, odmasírujeme naše a pak přijď. Hmm. Takže opravdu funguje to tam, ta pomoc. Ale bylo jasné, že to je vlastně jenom na jejich dobrý vůli. Jo, jo, jo je to jenom na té dobrý vůli a taky na tom, jestli ten šéf týmu to dovolí. Jo, to, se to jako Prostě ta hierarchie tam je, ale většinou, hele, tak těch holek tam fakt moc není, takže se nás rozmazlujou a bylo by to divný, že kdyby vás se vyhodili. A oni chtějí mít ty holky na startu? Chtějí přímo, aso. E, má rádo takhle ženy, protože jsme opravdu, je to jedinečný tam. Hmm. Snaží se nějak e, víc tam žen dostat k tomu sportu? Snaží se a je to, je to vidět i v tom, že v té každé kategorii, prostě ty ženy mají vlastně svoji vlastní kategorii. My jsme jako ženy, tak byly spojené motorky a čtyřkolky dohromady, takže vlastně holčičí kategorie byla a spojená teda, ale byla ta holčičí kategorie. A pak je tam fajn, že máme svoje sprchy, když je bez asistenční den, kdy vyrazíte prostě do pouště a jste dva dny pryč a spíte mimo ten, to, co jste zvyklí mimo mechaniky a tak, opravujete si to sama a takhle. Tak my máme i svoje vlastní zázemí, že nemusíme spát s 50 lidma na pokoji, ale spíme opravdu ty holky tak nás tam je pět, že jo, na pokoji, což je komfortnější. Tak to je sakra rozdíl. Hmm. Asi když předeš, tak je třeba i teplá voda, ne? Když máte svý sprchy. <laughs> není. No, <laughs> ty kluci se normálně naučili, že u holek vždycky je, ta teplá je, voda je, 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 takže občas se tam potkáš s chlapama, že jo, tak je to taky vtipný. Tak to vtipný. Ale to neřešíš, že jo, no, prostě Jsi tak utahaná, že ti to je jedno. Tak oni ti pomůžou, tak ty je necháš vzprchovat. <laughs> to zní blbě, ti pomůžou, necháš se vysprchovat, ne, to ne, prostě vlastně byli tam rychlejší, no, tak nebudu je no vyhazovat, jo. Tak kdo dřív přijde, ten má teplou prostě, no. Já třeba i pět dní neměla, no. Páni, pět dní. A mhm. tak vysprchuješ se pak ve studení, nebo se na to radši vyprneš? Ono záleží, když jsi v horách, mhm. tak prostě nechceš vlíz pod tu studenou, jo, protože tam je zima. Teď on ví, že jdeš do toho studeného spacáku a spíš na zemi. To je tak. hrozný. Hm. Taky já, bych já. nešla do studia. <laughs> <laughs> Kristýno, bylo by pro tebe třeba takhle tvrdý podmínky, překážkou pro to, aby se do nějakého sportu šla? Já myslím, že ne. To právě to studium na FTK mě dalo jako spoustu takových jako podobných zatěžových jako situací na různých těch kurzech. Mm -hmm. A právě jsem zjistila, že mě to strašně baví a že mě naopak strašně moc naplňuje Um, vypadnout z toho perfektního světa, kdy máte jako ten, ten dressík a všechno srovnané, ani vlásek vám nikde nesmí jako trčet. Mě právě strašně jako baví na opak jako do těch hor, dělat taky jako nějaký adrenalinový sporty. Takže um, šla bych i do takových podmínek, kdybych si je mohla vyzkoušet. Ono by tě to přešlo po týdnu. <laughs> rozumím, <laughs> rozumím. Je, je, pravda, že, že jsem zažila jízdu v Dakarové káře, v té Tatrovce a to je teda jako Brutální zážitek a nedokážu si představit v žádném případě, uh, jak tam můžete tak prostě v tady těch podmínkách tak dlouho vydržet. No, to je fakt těžký. A brutální <laughs> v, v jakém smyslu? Co, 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 co tam bylo jako nejhorší? Tam byl vlastně úplně šílený jako třes, že vlastně strašný kravál, hluk, neustálý jakoby třes, takže vlastně, jsi pořád nějaké fyzické zátěži, protože kontroluješ to tělo, aby, aby nebylo úplně bez kontroly a nem, nemlátilo tam ze se, se, se strany na stranu. Potom ten hluk a vlastně i, i asi kontrola té, té cesty, ja. a pak ten terén náročný vlastně taky dost pak kom, komplikoval celou tu jistu. Ty se vlastně musíš koncentrovat úplně od rána do večera, mm. během celé té etapy. Ale my musíme, no. Já zase musím říct na voplátku, že já hrozně obdivu tebe, protože ta disciplína, jo, já ji takovou nemám, jo. Já prostě ve čtyři ráno opravdu bych nevstávala nebo brzo ráno, kdybych musela jít na trénink a pak ještě do školy zase na trénink, nebo to prostě ne. <laughs> tady, to je teda velký respekt, že to je velký sebezapření. Ale no, tak musíme být, ta kontrola vlastně, to, za, to může být prostě fatální. Já se třeba zamyslím, teď si řeknu, ty co asi doma, nebo jestli jsem se pohádala po telefonu, že jo, s mámkou, zase ségrou, ještě by, před etapou nebo tak, tak tady to může být fatální, že já potom můžu přehlídnout zatáčku nebo skálu a už mě tam nenajdou ty to vlastně v tom příběhu i říkala, že, že kvůli tomuhle, aby se nerušila, tak vlastně nekomunikuješ ani s tou svojí rodinou po telefonu během toho závodu, jak, jak to pro tebe je těžký, že nevíš, co se vlastně doma děje. No hele, je to hodně těžký a my máme domluvený prostě s mamkou a s celou rodinou, že když nevolám, tak je všechno v pořádku. Takže oni mi taky nevolají a když tak mi něco napíšou, ale nechávají to až po té relí. Prostě já se zavřu do bubliny, a já nevystoupím. Hmm. Mám tam i mechanika, který mě přímo jako tady to hlídá a nepustí ke mně nikoho, takže po, prostě jsem profík, který opravdu je v té bublině. Hmm. Na co takhle myslíš, když po té etapě, kdy celý den prostě máš totálně tu pozornost zvostřenou a ani na chvíli se nemůžeš odpočnout? Jaký to je pocit, když pak dojedeš? Co, co vlastně má, co máš v hlavě? Hele, guláš, máš tam masakr myšlenek, protože jsi tak unavená a teď konví, že máš další dvě hodiny si vykreslovat roadbook máš se ještě najíst, víš, že se nevysprchuješ, a teď prostě ti třeba máš jenom tři hodiny na spánek. Takže vlastně ty myslíš jenom na to prostě, jak se jí co nejrychlejší vyspat. Takže je to prostě jenom upnuto, abys mohla zase se vyspat a ráno úplně vodnova, znova začít na to masakru prostě. Přesně tak, je to jeden velký masakr, jeden velký mejdan. A ještě tam je jako složitý to, že já musím ještě komunikovat s tím mechanikem. Jo? No. I když jsem unavená, tak musím prostě si s ním říct, co jsem rozbila, co potřebuji opravit. Mm -hmm. A všechno tady to, no. A Ještě do toho, když vlastně já jako menší tým nebo menší závodnice, tak jsem si musela dělat ještě sociální sítě. Tak to je taky zajímavý, že ještě mm -hmm. seš v tom stanu a ještě tam prostě píšeš jako na Facebooky různé ty feedy. Je to fakt náročné. Ne, neotravuje tě to trošku, že musíš i tohle to řešit? Hele, já to miluju, takže mě to nevadí, ale je to těžký a málo kdo si to umí uvědomit, že tady to všechno musí skloubit, jo, a oni vám potom, vás linčují, jo, lidi normálně, a ty sami nic nedávala, mm -hmm. ale na to nemáš teď čas, ten člověk je unavený, utahaný a když nemáš prostě toho člověka, který se o to stará, je to šílený. To je teda jako na jednu, na jednu ženskou, která tam jede, tak to je poměrně dost velká dávka povinnosti. Ale je, ale zase zase na druhou stranu jsme tam měli velký tým, takže já jsem, když přijedu, tak mám postavený zázemí, postavený stán. Kluci mi udělají čtyřkolku ve svý podstatně i slíknou z toho závodního oblečení. Teda. Jo, takže to. Takže jako tady ta pomoc tam velká je, ale jinak na každém tom závodníkovi, který jezdí takovou tu louko když je prostě ještě jsme neměli tak velký sponzory, partnery a takhle, tak je to náročný. Ty Dakaru miluješ. Jaký to pro tebe bylo, když jsi teď nemohla jet? Jo, tak bylo to smutný. Hodně smutný. Já nevím, jestli hmm. jsi taky někdy zažila, že třeba chtěla jít na závody a nemohla jsi kvůli nemoci třeba. Jo, zažila to, je to nejhorší, co se může sportovci stát, si myslím. No, takže já jsem to i obratila. teda. Hmm. To já jsem taky většinou oplakávala. No. Hmm. Hmm. Když se právě bavíme tady o těch zraněních během soutěžení, tak, tak se mi jednou stalo během mistrovství republiky, že jsem asi takových 14 dní předem chytla jako zánět o kostice a ono to strašně bolelo mě, bolelo vlastně chodit a, a vlastně jakýkoliv pohyb, ty skoky a těžké dopady boleli o, o to víc. A potom bylo strašně zajímavé, že když ten člověk vystoupí na tu soutěžní plochu, tak najednou se dostane do toho, do toho flow, do, toho, do, toho, do té čisté radosti z toho pohybu a najednou úplně zapomene na všechno, co se děje v okolí takže najednou přestane cítit i to bolest. A to pro mě bylo jako zajímavé jako pozorování, jako vnímání svého těla. Vlastně ono to začátkem té sestavy vyplo, najednou mě nic nebolelo, mohla jsem podat ten svůj výkon a už hned v momentě, kdy jsem odcházela z té soutěžní plochy, tak už jsem cítila každý ten krok. Au, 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 au. Tak to je možná odpověď na to, proč ty sportovci dokážou takhle přes zranění hrát a, a účastnit se závodu. Je to tak. Olga, ty jsi někdy jezdila přes nějaké zranění nebo v nemoci? Uh, já toho nejsem zastánce. Teda. Jenom tak jako řeknu, že když je to nějaký menší závod, tak to prostě řeknu, hele ne, jsem nemocná nebo zraněná, nejedu, nestojí to za to. I kdybych třeba mistrovství Evropy nebo světa, tak nepojedu. Ale třeba ten Dakar je tak specifický, že ten adrenalin tam tě žene a mě teda bolelo všechno. Já jsem měla zánět šlach během celého Dakaru. Uh, bylo to peklo, jako já jsem to cítila, já jsem věděla o každém pohybu, nemohla jsem se ani chytit řídítek, protože mě tak natekly ruce, že já jsem normálně, uh, mě museli nastříhávat rukavice, aby mě do nich dostali a dostali mě z nich ven, jo, jak mě to strašně bolelo. Ale prostě ten adrenalin a to prostě ten chtíč dojet, tak mě hnal dopředu. Dokázala by se z toho Dakaru vzdát, kdyby třeba týden předtím takhle onemocněla, nevím, měla bez horečky? Ono záleží asi, co by to bylo za nemoc. Tam prostě je to hodně faktorů, takže teď to nedokážu říct. Hmm. Já jsem právě tě, Oli, chtěla doplnit a poděkovat, že jsi to řekla, že vlastně, když to byl nějaký menší závod, takže si jako preferoval to zdravý, protože to je jako zdravý, zdravý přístup. Ono právě jako by tady ty, tady ty situace, to, že najednou člověk jako vypne a nevnímá bolest a, dě, a opakují se mu často, i během toho dospívání, tak oni potom jako nemají úplně zdravý efekt pro tu dospělost. že pak člověk vlastně ono něco bolí, protože to má nějaký důvod a je to třeba léčit. A když tu bolest jako nevnímáme a ignorujeme, tak se to potom horší. Hele, holky, setkali jste se někdy s tím, asi spíš ty, Oli, jestli tě třeba lidi posílali obrazně k plotně, že řekli, co, co děláš ženská jako, jako, na závodním, jako v závodním autáku, prostě. Stalo se mi to, když jsem jela v můj úplně první titul mistra republiky mezi chlapama, protože holčičí kategorie tehdy nebyly. Opravdu nebyly. Tak mě takhle jeden závodník, jeden ambiciozní závodník dvoumetrový, jsem myslela, že mě jako zastraší, tak jsem tam jako seděla, já jsem mu řekla, ale já už uvařeno mám. Vadí vám, vadí vám někdy to, když vám právě někdo to říká, Olgo, když prostě říká, jako, že na to nemá, že ty to nemůžeš dělat? No tak vadí mi to, ale já s tím nebojuju, já vždycky udělám to, že prostě já se jdu za tím svým. Jo, a je to jedno, prostě, jestli to je na těch v bugině, nebo v běhání, nebo v osobním životě. Já si žiju svůj život. A nikdo, kdo nechodí v mojich teniskách, tak mi nemůže říkat, co já budu dělat. Že? A měla to tak vlastně od dětství nebo od mládí, nebo se to tomu musela nějak propracovat? Mě to učil tatínek. <laughs> tatínek mi to prostě říkal a to je právě v tom nebuď ovečka, tam je to krásně mm -hmm. popsaný. Takže, takže tatínek no, mě k tomu naučil čerpáš z toho vlastně do dneška? Čerpám, protože já jsem taky zásadová tady v tom a já si myslím, že nějaký řád by měl v životě mít každý člověk a každý by se měl zamíst na svém Prahu a žít si opravdu svůj život, ne někoho jinýho, protože to musí být hrozně smutný, když řešíš jenom ostatní lidi. To, to, je vlastně, ty jsi úplně krásný příklad toho, co rodiště vlastně může dát do života a co z toho někoho dobrýho a z čeho ty celý život můžeš těšit. Na druhou stranu, Kristýno, co třeba, když, když bude kluk chtít dělat mm, tancování a tatínek mu doma řekne, prostě nedělej to, to je, to je prostě teplý. Jako, Myslíš, že toho kluka to může i zlomit, že prostě to dělat nebude? Může. asi taky záleží na věku, kdy mu to řekne. Um, a um, potom záleží vlastně, co je, co je třeba ta motivace toho chlapce pro to, aby ten sport dělal, jestli to opravdu jako v sobě cítí, že to je jako jediná věc, která ho naplňuje, tak si myslím, že ani ten názor toho rodičeho jako nepřesvědčí k tomu, aby to nedělal, pokud tam nebudou třeba ty socioekonomické podmínky, že prostě mu na to nepřispěje na ten sport. A odkdy, dá se třeba říct, v jakým, v jaký fáze, v jakém věku, že každý dítě je samozřejmě jiný, ale... Už ten člověk je tak otrlej, že už mu je jedno, co mu do toho kdo říká. Je to až po dokončení toho dospívání třeba, nebo už to může přijít mnohem předtím. Je, je to hodně individuální. a myslím si, že tak v to období kolem toho 15. roku, už se rozvíjí to kritické myšlení, tak si myslím, že tehdy už, už to ten sportovec bude lépe zvládat. Mm -hmm. V současné době je taková hm, tendence různě vyrovnávat ty stavy mužů a žen vlastně ve všem, nějak to jako srovnávat. Jsou i nějaký uh, názory, že třeba uh, na olympiádu by měly být uh, určitý procento žen v těch uh, závodnicích. Uh, jak ty by ses, Olga, dívala na to, kdyby byly nějaké kvoty, kolik žen prostě musí jet, nějaký závod? No, jak by se na to koukala? Hele, e, buď, buď prostě to tak vezmem, že to tak má být, nebo ne, to je prostě na každém tom postoji, ale třeba na té relí, no, chtěla bych vidět, jak by tam nahnali ty ženský teda, no, že nás opravdu tolik není. Že vlastně e, přijde ti, že třeba ty kvóty e, řeší něco, co to třeba ty holky ani nechtějí. si bych to nekvotovala, tak prostě chci závodit závod, nechci mm. závodit a nekastovala bych to takhle vůbec. Mm. Co myslíš, Kristýno, že to může že nám pomoct, ty kvóty naopak? těžko říct. Mně osobně to přijde, cokoliv, kde se řekne musí, tak mně to přijde jako zdvižený prst. Takže nevím. A já si myslím, že naopak to třeba potom jako může i škodit, protože jakékoliv škatulkování a tlačení do nějakých jako norm, může naopak jako třeba být kontraproduktivní. Každopádně vám dáme moc děkuji za vaši diskuzi, za vaše příspěvky a že jste přijali naše pozvání. Děkuji posluchačům, kteří se nás poslechli a rádi budeme, když si pustíte i další díly. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.